Posloucháte podcast Pomáháme pečovat s moderátorkou Janou Kobylinskou. Je určen všem, kteří pečují o své blízké, jako inspirace a povzbuzení. Jako host dnes Martina Valčisko, vedoucí domova se zvláštním režimem, sociální pracovnice, máma 3 dětí. Paní Valčisko, vítejte. Dobrý den. My budeme dnes povídat na téma problematiky seniorů s diagnózou demence a Alzheimerovou chorobou, což je oblast, které se vy věnujete dlouhodobě. Když se ale řekne sociální pracovnice, co si pod tím přesně máme představit? Tak sociální pracovnice je taková průvodkyně. Průvodce ať už pro klienty té dané služby, v našem případě teda domova se zvláštním režimem, průvodce pro jejich rodinné příslušníky, kteří také jsou vlastně situací těch svých blízkých umístěných v našem zařízení dotčeni, průvodkyně pro své kolegy a kolegyně, kteří v zařízení pracují. My občas se smějeme s kolegyněmi, říkáme, že jsme holky pro všechno, protože děláme od papírové stránky té práce po přímé práci s klienty, je pomoc občas i v přímé péči kolegyním, pokud je potřeba, takže všechno možné. Když si někdo takovou práci jako vy vybere a taková léta u ní se trvává, je jasné, že v ní musí vidět nějaký smysl sám pro sebe. Jaký je ten váš? Pro mě je největší smysl právě pomoct seniorům prožít ten závěr života, protože každý z našich klientů má za sebou svůj jedinečný životní příběh a přeje si, nebo my všichni si přejeme, aby závěr toho jeho příběhu byl důstojný, aby byl prožitý v klidu a v pohodě, protože všichni jednou budeme staří. Stáří je nevyhnutelnou součástí našeho života a všichni to tak chceme. Takže pokud já teď, když jsem ještě v mladém produktivním věku, můžu někomu pomoct, aby ten závěr života byl fajn, tak to je pro mě velký smysl. Název jedné z vašich přednášek zní Úskalí demence a neb babičko, vy mi to snad děláte naschvál. Tak já bych dneska nechala tento titulek jako nadpis našeho povídání a podívala bych se nejdříve na ta čísla. Ono jich je na internetu asi mnoho, já jsem našla jeden údaj, že do roku 2050 očekávají vědci v Česku přibližně 280 000 lidí, které Alzheimerova choroba zasáhne. Vidíte kolem sebe ten nárůst a říkali jsme si, že čísla se různí. Tak jak na to koukáte vy? No je to tak, no vidíte, já jsem dokonce zase na internetu našla, že odhad v České republice je, že v roce 2026 už by touto nemocí mělo trpět zhruba 302 000 nemocných nebo pacientů, klientů. Myslím si, že přesná čísla asi nemá smysl řešit. Každopádně nárůst toho onemocnění je. Opravdu přibývá nemocných s diagnózou demence, potažmo Alzheimerovy choroby, která je nejčastější příčinou onemocnění demence. Takže je to tak, nemocných přibývá a myslím si, že je to velké celospolečenské téma. A mě tady zajímá, jak se dá diagnostikovat tato choroba? Jak se rozezná? Je to vždycky spolehlivé? Vždycky určitě ne. Tu diagnózu musí stanovit lékař. Tím, že nejsem zdravotník, tak vám asi nedokážu říct, jak přesně ta diagnóza se stanovuje. Každopádně demence, přestože je to nemoc jako každá jiná, tak je jedinečná v tom, že opravdu nemá úplně jednotné nějaké příznaky, symptomy, že tak když máme chřipku, tak všichni máme prostě bolí nás hlava, máme zvýšenou teplotu. U lidí s demencí se u každého může to onemocnění projevovat jinak a občas je velmi těžké stanovit tu diagnózu, kdy už opravdu je to demence nebo nějaký její druh, nebo Alzheimerova choroba, kdy je to jenom mírná kognitivní porucha, anebo kdy jsou to opravdu jenom občas nějaké výpadky paměti spojené třeba se stářím nebo s nějakým jiným onemocněním. Na internetu i leckde jinde najdeme mnoho testů, ze kterých můžeme údajně zjistit, jak na tom jsme, tedy jak jsou na tom naše kognitivní funkce. Máme se na ně spolehnout?
Úplně bych se nespoléhala, že bych si udělala test a řekla si a jejda, tak je to tady, naše babička má demenci. Ale myslím si, že to může být dobré vodítko pro rodinu, pokud vnímá, že třeba jejich babička, dědeček nebo kdokoliv blízký vykazuje nějaké známky, které by mohly vést k tomuto onemocnění. Je fajn, když se rodina sejde a ten test společně, ať už s tou babičkou, dědečkem si ten test společně udělají, anebo i rodina si zodpoví nějaké otázky. A pokud vnímají, že opravdu by se tam něco mohlo dít, může to být impuls právě navštívit lékaře a pobavit se s ním. Takhle tedy můžeme zjistit počínající diagnózu? Určitě. Myslím si, že lidé pořád mají v sobě takový ten strach, ještě počkáme, třeba to jenom zbytečně přeháníme, ale já si myslím, že pokud jsou jakékoliv obavy, je nejlepší svěřit se tomu lékaři. Normálně u praktického lékaře otevřít toto téma, pobavit se s ním na to téma a s ním se pak domlouvat, co dál. Příběh z praxe, který ilustruje, jak se může demence začít projevovat. Seniorka žila sama se svým pejskem Beníčkem v menším bytě na sídlišti. Demence se u ní začala projevovat velmi nenápadně a občasné zapomínání, záměna věcí či chvíle neklidu si její rodina i samotná paní vysvětlovali přibývajícím věkem a chaotickou povahou seniorky. Ráno se paní necítila příliš dobře a tak se vydala s Beníčkem na každodenní procházku. Doufala, že se jí na čerstvém vzduchu udělá lépe. Po procházce se vrátili do bytu a v předsíni při vyzouvání bot měla najednou paní nepříjemný pocit, jako by daný moment probíhal vzdáleně a nemohla si uvědomit, co se zrovna chystá dělat. Když uviděla nazuté boty, vodítko a Beníčka stojícího u vchodových dveří, navodilo jí to vzpomínku, že chtěli jít ven na čerstvý vzduch. Vydala se tedy s pejskem opět na procházku, přestože se právě zvenku vrátili. Po návratu se celá situace opakovala a když se takto vyčerpaná seniorka chystala s Benem už asi po 4. nebo po 5. ven, unavený pejsek na ní začal vrčet. To seniorku natolik vylekalo, že s pláčem volala své dceři, že neví, proč na ní pes vrčí. To byl pro rodinu prvotní větší impuls, aby s babičkou navštívili lékaře, kde jí poté opravdu byla diagnostikována počínající demence. Jak si zjednodušit život, když jsem osoba, která pečuje o takto nemocného? Jak jste zmiňovala název té přednášky, babičko, to mi děláte naschvál, tak to je vlastně vodítko k takovému prvnímu uvědomění si, že člověk s demencí se nemůže změnit a tím pádem my musíme změnit svůj přístup k němu. A to je pro rodinu nebo pro pečující osobu obrovská výzva, protože člověk, který má běžné starosti, chodí do práce, stará se o děti a najednou čelí nové výzvě, kdy jeho milovaná osoba je nemocná nemocí, která je nevyléčitelná a ví, že ten stav se bude zhoršovat. Je to opravdu obrovská výzva, na kterou se nemůže nikdo připravit dopředu. Takže moje první rada je určitě nebýt na to sám. Obklopit se, pokud je možné, rodinou, přáteli, sdílet to s někým, nebát se konzultovat tu situaci s odborníky, samozřejmě v prvé řadě s lékařem, potom můžou nastat třeba sociální služby, různé poradny a podobně, ale opravdu sdílet to s někým, protože je to velmi náročné. Pečující osoba si musí zvyknout, že musí změnit svůj komunikační styl, musí přijmout, že ten jeho milovaný člověk se mění, že opravdu není takový, jaký býval a že i to chování, na které byl zvyklý, se může změnit. Musí přizpůsobit tomu svůj životní styl, domácnost a to jsou opravdu velmi náročné věci, takže nebýt na to sám a najít si kolem sebe ten okruh lidí, kteří budou nápomocní. Dá se ukotvit ta doba od první diagnózy k tomu, kdy opravdu vidíme, že ten člověk se stal jinou osobou, jinou osobností? Jak dlouho to trvá? Kolik času pečující mívá na to, aby se naučil jinému jednání? A to je právě další úskalí tohoto onemocnění. Není na to jednotná doba. U Alzheimerovy choroby zpravidla ten nástup onemocnění bývá
pomalejší, plíživější a rodina má více času zachytit, že se něco děje a připravit se na to. Vaskulární demence ta třeba mívá takový rychlejší nástup, kdy opravdu ten člověk žije si svým životem a najednou bum a prostě dějou se změny, ale opravdu je to velmi individuální. Vy jste říkala nebýt na to sám, komunikovat třeba i s ostatními členy rodiny, s odborníky a ta komunikace uvnitř rodiny mě právě nejvíc zajímá. Jak se spojit s ostatními členy, jak třeba vysvětlit dětem, že babička nebo děda už nebudou takový, jako byli dřív? Nejlepší je setkat se celá rodina, samozřejmě pokud tam ty vztahy fungují a rodina má tu možnost, a udělat si nějaký plán. Často my takhle i v práci, když vidíme, že klient je třeba rozhozený, reaguje na něco negativně a některá z kolegyň přijde, mu v tuto chvíli pomůže třeba, když mu nabídnu tabulku čokolády, taková drobnost, tak nám to jde ostatním říct. Řekne, když se dostanete do této situace, zkuste to takhle, mně se to osvědčilo. A takhle by to mělo probíhat i v té rodině. Ono je to vlastně hodně podobné, když se narodí do rodiny malé děťátko, kdy rodina vidí ten jeho vývoj a říká si, tohle pomáhá, tohle ne, na tohle reaguje takhle, takže je potřeba neustále komunikovat. A určitě je důležité vtáhnout do toho i děti. Ona bývá často tendence a slýchávám to od rodinných příslušníků, že třeba nechtějí děti brát k nám do domova, protože si říkají, děti jsou ještě malé, proč by měli vidět babičku v takovémhle stavu, ale naopak z mých zkušeností děti často na ten stav reagují mnohem lépe než my dospělí, jsou přirozenější, dokáží se na tu babičku, na ty její komunikační schopnosti, které jsou už třeba omezené, lépe naladit a často do toho vztahu právě vznášejí takovou tu radost. Takže s dětmi určitě mluvit o tom, co se děje. Hodně vím, že pomáhá třeba pomoct si nějakou literaturou. Teďka na trhu je spousta knih, které se právě věnují problematice demence, Alzheimerovy choroby. Můžu třeba zmínit moc pěknou knihu Můj druhý dědeček, což je kniha, kde vlastně malá holčička vypráví příběh o tom, že má 2 dědečky. První dědeček je ten zdravý dědeček, tak jak ho znala před propuknutím nemoci, a druhý dědeček je ten dědeček, který už je nemocný a chová se trochu jinak, než jak byla zvyklá. A ona se rozhodla, že přijme oba 2 ty dědečky. Je to dětská kniha, ilustrovaná, je opravdu moc pěkná. Takže. Jestli tomu dobře rozumím, tak když jeden člen rodiny onemocní, ostatní jsou nuceni, pokud chtějí, aby to všechno dobře fungovalo, mezi sebou více komunikovat. Určitě. Pokud rodina může a chce, má vůbec ten nemocný fungující rodinu, tak ta komunikace je základ. Je důležité, aby si rodina mezi sebou sdělovala informace. Když jeden člen rodiny zjistí, že ten nemocný na něco dobře reaguje, nebo naopak něco v něm vyvolává pocity úzkosti, strachu a on třeba zjistí co, tak je důležité, aby tyhle informace si předal, aby ta rodina opravdu se mohla na toho nemocného naladit, protože člověk s demencí vždycky, i když jedná v našich očích neadekvátně dané situaci, on má vždycky důvod, proč tak jedná. Může ho jenom, běžné bouchnutí dveří ho může rozhodit, může v něm vyvolat velký strach a on začne třeba plakat nebo naopak reaguje agresivně, ale je to jenom reakce na nějaké vnitřní prožívání. A tady se dostáváme zase zpátky k názvu vaší přednášky, který už jsme zmiňovali, babičko, ty mi to snad děláš naschvál, tak i tohle vlastně je důležitá součást pohledu těch pečujících osob. Přesně tak. Pro pečující osoby je velmi těžké najednou se naučit komunikovat jinak, než třeba byli zvyklí, nebo než je vzorec dané rodiny, komunikační vzorec dané rodiny. A ne každý opravdu se třeba na to dokáže naladit. Je to opravdu velká výzva, ale ta komunikace je základ, a to nejen verbální, ale i neverbální. Je také si důležité uvědomit, že nemocný člověk, když už nezvládá komunikovat neverbálně, tak stále dokáže vycítit, jakou máme náladu, jak my se tváříme. I on nám třeba svou neverbální komunikací dává najevo, co zrovna prožívá. Takže i třeba to je oblast, kterou my bychom si
si měli hlídat a že pokud třeba nemáme dobrou náladu, tak ten nemocný to z nás vycítí a zase to v něm může vyvolat nějaké stavy úzkosti nebo zmatenosti. Můžeme tedy shrnout několik základních bodů, které je nutné udělat v domácnosti, pokud jsme pečujícími osobami a máme takto nemocného v domácnosti. Určitě důležité je si upravit domácnost tak, aby byla bezpečná a pro nemocného taky nějakým způsobem předvídatelná. Protože při demenci, obzvlášť při té těžší fázi, tak člověk ztrácí orientaci a může se opravdu ztrácet i ve svém vlastním bytě. Třeba cesta z pokoje na záchod může být pro něj velkým problémem. Doporučuji sestavit nábytek tak, aby ten pokoj byl bezpečný, aby byl přehledný pro nemocného. Je dobrý používat různé obrázky a piktogramy a označit třeba jednotlivé místnosti, třeba toaletu označit velkým obrázkem záchodu, protože to je pro toho člověka mnohem lépe rozpoznatelné než třeba nápis záchod nebo toaleta. Je určitě dobrý zbavit se nějakých nebezpečných předmětů, třeba jedovatých rostlin nebo nějakých ostrých předmětů. Někteří lidé s demencí mají tendence všechno, co najdou, si vkládat do úst, ochutnávat to, takže pozor i na tyto předměty, které by bylo třeba možné snadno spolknout nebo se jimi přiotrávit. A co si my zdraví lidé také třeba neuvědomujeme, je to, že střídání světla a stínu v bytě může na nemocného působit jinak. Může v něm vyvolávat pocity úzkosti nebo ohrožení. Například pokud nemocný jde ze světlého obýváku do tmavé předsíně, tak ten přechod na podlaze může působit jako vodní hladina, do které se on v tu chvíli bojí vstoupit. A tím pádem se sekne ve dveřích, začne mít pocity úzkosti, které jsou pro nás neuchopitelné a na tu toaletu, kam se vydal, už nedojde. Příběh z praxe, který ilustruje, jak se může chování nemocného s demencí měnit v očích nás zdravých až neuvěřitelně. Denní stacionář navštěvovala klientka se středně těžkou demencí, která se u ní projevovala především ztrátou orientace v čase. Zajímavé na tom bylo, že paní v průběhu dne jakoby stárla a její vnímání se hodně měnilo, což mělo také za následek velké změny nálad v průběhu dne. Ráno většinou přicházela usměvavá, s dobrou náladou, byla hodně upovídaná a ráda se dávala do řeči s ostatními klienty. Pracovníkům s úsměvem říkala, aby jí nevykali, protože je ještě malá holka a i tak sama sebe vnímala. V průběhu dopoledne se to většinou změnilo. Téma rozhovoru se často stáčelo k její svatbě, která v životě klientky podle její rodiny představovala významnou událost a ona se k ní ve vzpomínkách pravidelně vracela. Kolegové vždy byli velmi překvapeni, s jakou přesností líčila detaily své svatby. Pamatovala si přesné adresy švadlen, pekaře svatebních koláčků, ale i to, z jaké metráže měla ušité svatební šaty. Po obědě se pak už paní začala projevovat jako unavená. Z veselé klientky se stala nervózní a podrážděná žena. Při nabízených aktivitách reagovala agresivně, že je stará a že chce, aby ji všichni nechali na pokoji a neustále se zlobila, proč si pro ní ještě vnoučata nepřišla, že to určitě dělají schválně. Na druhý den se ráno do stacionáře opět vracela jako usměvavá mladá dívka. Doposud jsme povídali o tom, jak se postarat o člověka doma, pokud jsme v pozici pečujícího. Dřív nebo později, ale vždycky přijde ta otázka, kdy a případně kam můžeme člověka takto nemocného umístit. To je hodně individuální. Ne vždycky ta otázka musí přijít. Pokud ten průběh toho onemocnění je pro rodinu zvládnutelný, rodina se v tom cítí dobře a opravdu to zvládá, může člověk s demencí nebo s Alzheimerovou chorobou dožít doma. Samozřejmě vzhledem k tomu, jak péče o takto nemocného člověka je náročná a vysilující a může se dostat do bodu, kdy opravdu potřebuje nepřetržitou 24hodinovou péči, což rodina, která se sebe více snaží, tak nemůže zajistit, tak potom v tu chvíli
by měla nastat pomoc dostupných sociálních služeb. Těch služeb je široká škála, od ambulantních služeb, například formou denních stacionářů, což je služba, která probíhá přes den, to znamená, že ráno pečující osoby dovezou svého opečovávaného blízkého do denního stacionáře, kde tráví den, zatímco oni jsou třeba v práci a odpoledne si ho vyzvednou a zase si ho odvezou domů. Potom už jsou pobytové služby, což jsou právě domovy pro seniory se zvláštním režimem, což je vlastně pobytová služba, kde klient s demencí už je umístěn většinou tedy trvale a v domově žije. Potom jsou ještě různé formy odlehčovacích služeb, to jsou krátkodobé pobytové služby, kdy třeba pečující rodina si chce odpočinout nebo potřebuje na chvíli, aby tu péči o jejich blízkého převzal někdo jiný, takže může umístit právě do té odlehčovací služby, která ale má formu krátkodobějšího pobytu v řádu týdnu nebo třeba několika měsíců. Vy jste teď vyjmenovala ty služby, které nám mohou pomáhat jakožto pečujícím. Jaké další pomůcky máme? Co máme v dosahu? Co můžeme využít? Pomůcky, které můžeme využívat doma, můžeme si je pořídit domů nebo zapůjčit. To jsem zapomněla zmínit, že existují přímo i půjčovny různých kompenzačních pomůcek, od různých vozíčků, chodítek, až po třeba WC křesla. Je velká škála, záleží na tom, co ten člověk s demencí, jakým způsobem je mobilní, co zrovna v ten daný čas potřebuje. Určitě je dobré zvolit třeba polohovací postel, pořídit si domů postel, kterou si můžete napolohovat a která pomůže i lépe s člověkem, který už třeba je upoutaný na lůžko, tak manipulovat. Existují různé pomůcky pro polohování, aby se tomu člověku lépe leželo, různé speciálně tvarované polštáře. Pak jsou samozřejmě pomůcky pomáhající při chůzi, různé typy chodítek nebo vozíčky, které jsou už teda určené přímo na přepravu druhým člověkem. Když se budeme bavit třeba o pomůckách na podporu paměti nebo kognitivních smyslů, tak těch je taky široká škála. Jsou to různé hry, které jsou určené na trénink paměti a na takové jako zabavení se, které jsou přímo navržené právě pro lidi s tímto typem onemocnění. Jak se k takovým pomůckám a tréninkovým hrám dostanu jako pečující osoba? Kde je najdu, jak zjistím, co je v nabídce? Nejjednodušším způsobem je podívat se na internet, když si dáte do prohlížeče pomůcky pro seniory s diagnózou demence nebo různé smyslové hry například, tak vám vyjede široká škála nejrůznějších e-shopů nebo půjčoven, kde je možné to ať už zakoupit nebo půjčit. Určitě je také dobré se obrátit třeba na nejbližší poradnu ve vašem okolí, kde také vám odborníci můžou poradit, co by třeba i pro ten konkrétní případ toho vašeho blízkého, co by mu mohlo pomoci nebo co by bylo vhodné. Často využívají i třeba rodinní příslušníci, s kterými jsem v kontaktu, tak různé smyslové pomůcky, které se používají pro děti. Například výborná pomůcka, která se nám osvědčila u nás na domově, tak je takový velký dřevěný kalendář, kde je uveden vlastně datum, den, který je měsíc a je tam velký obrázek ročního období. Tahle ta zdánlivě jednoduchá pomůcka tak je hodně našim klientům nápomocná, protože často u demence se nedokáží spojit dané roční období a počasí, které je venku, s tím, jak by se třeba měli obléct. A právě ten obrázek, který znázorňuje venku padá sníh, tak je pro ně jednodušší k uchopení a ví, že třeba, že se mají přiobléct a dát si ten svetr, protože venku pravděpodobně bude zima. Jakou farmakologickou podporu mají nemocní? Přímo lék na vyléčení demence nebo různých druhů demence na trhu ještě neexistuje. Já tedy nejsem lékař, takže můžu vám to říct jenom z pozice pozorovatele. Existuje samozřejmě už různá škála léků, které zmírňují příznaky nebo různé vedlejší projevy tohoto onemocnění. To předepisují odborní lékaři, zpravidla jsou to neurologové a psychiatři. Každopádně, co vím, tak ten vývoj jde opravdu velmi kupředu
A taková nejnovější zpráva je, že snad už příští rok by měl být uvedený na trh nový lék, který by měl teda hodně pomáhat při léčbě Alzheimerovy chorobě, ale jak to bude, to se budeme muset nechat překvapit. Samozřejmě vedle klasických léků tak existují různé doplňky stravy a ty jsou hodně doporučovány nejen jakoby seniorům už nemocným s tímto nemocněním, ale i dříve jsou to různé doplňky stravy právě na podporu správného fungování mozku a to si myslím, že je něco, čím člověk nic neskazí. Ještě nám, paní Valčisko, prosím prozraďte, jakou vy osobně používáte prevenci proti tomuto onemocnění. Jdeme si teď spolu vyluštit křížovku? Křížovky mám zrovna moc ráda, ať na ně nemám tolik času. No, snažím se žít zdravým životním stylem, což je taková ta hlavní rada, kterou si přečtete úplně všude, což je základní prevence tohoto onemocnění. V čem pokulhávám a co bych měla zlepšit, tak je spánek, protože opravdu dostatek spánku je taky důležitá prevence a je potřeba na to myslet, protože mozek si prostě potřebuje odpočinout občas, obzvlášť v dnešní době plné podnětů a to je opravdu důkladně se vyspat. Vedoucí domova se zvláštním režimem, sociální pracovnice, máma 3 dětí, Martina Valčisko dneska byla naším hostem. Díky za to, ať se vše daří. Děkuji za pozvání. Slyšeli jste díl podcastu Pomáháme pečovat, natočený ve studiu Škroupova. Vznikl díky realizaci projektu na podporu pečujících o své blízké Brno pomáhá pečovat doma Socio Infopoint. Socio Infopoint je poradna magistrátu města Brna a na tu se můžete obrátit v případě potřeby pomoci s problémy a těžkostmi při péči o vaše blízké i s dalšími otázkami ze sociální oblasti. Můžete se ozvat na telefonní číslo 800 140 800, použít e-mail sip@brno.cz nebo přijít do poradny osobně na Koliště 19 v Brně.